Dobrý den, vítám vás u webináře k produktu Advanced Steel. Doufám, že všichni vidíte dobře moji obrazovku a slyšíte můj hlas. Dnešním tématem budou opět výkresové styly a sice budeme se zabývat otázkou nebo úlohou, jak nastavit šrafování betonovým prvkům. Tak jak to vidíte na tomto obrázku, kde mám vyšrafovány jak objekty z betonu, to znamená betonovou spadku, betonovou stěnu, ale můžu si nechat vyšrafovat i například nějaké těleso v řezu, které tam mám vloženo. Je to tedy záležitost nastavení výkresových stylů. Takže pojďme se na to podívat. Takže je to záležitost nastavení výkresových stylů a sice způsobu znázornění. Před úpravou výkresových stylů jako obvykle doporučuji zazálohovat si tu databázi Astor Add In MDB. V této databázi, jak víte, se ukládají uživatelské výkresové styly. No a já si tuto úpravu šrafování vyberu si nějaký výkresový styl, ve kterém tuto úpravu provedu. Takže já jsem si vybral tady tento styl, kde jsou nějaké nastavení. Možná bychom si mohli nejprve udělat nějaký výkres pomocí toho stylu, dejme tomu řez v té rovině těch sloupů. Takže souřadnicový systém už mám nastaven, takže tady zmáčknu tlačítko použít a podíváme se, jaké je stávající nastavení. Takže dám třeba směřítko 1 ku 50, řez 1, nastavím, nechám třeba z výchozí hloubku pohledu. Tak a dáme to třeba do toho formátu A0. Tak a můžeme se podívat na výsledek. Tak, takže v tuto chvíli vidíte, že ty prvky jsou zobrazeny tak, jak jsou zobrazeny. Nejsou vyšrafovány. Tak tenhle ten výkres teďka, když tak zavřu a pustíme se do toho. Takže nastavení zobrazení těch objektů se děje v tom substylu znázornění objektů, kde v této tabulce je vlastně řečeno, jak který objekt se má zobrazovat. A sice tady v tomto sloupečku znázornění. No a co je tady vlastně novinkou? My si můžeme vytvořit vlastní styl znázornění. Pojďme se podívat nejprve tadyhle na ty, třeba jak se ten styl vytvoří. Tady dejme tomu ta řádka číslo 24 se týká vlastně těch objektů z těch těles, to znamená acis těles. A vidíme, že v tuto chvíli ty acis tělesa se zobrazují viditelnými hranami a jsou tam vidět i skryté hrany. Přičemž to nastavení barev je stejné jako u ostatních objektů. No a my si teda nejprve ukážeme, jak se toto znázornění vytvoří, takže poklepu, dostanu se hlouběji do té struktury, zde vidíme ty pravidla znázornění a my si dáme jako takový první cvičnou úlohu, že si řekneme, že ty acis tělesa se mají zobrazovat jinou barvou než ostatní ty objekty, které tam máme. Takže já si tadyhle třeba přidám, dám nový a
Tady si to třeba označím, abych jako jakýsi štítek, abych věděl, že to je, že jsem si to vytvářel já. A tady třeba si nazvu. Tak a zde pro obrys viditelný si můžu, to znamená, když je tadyhle u té barvy výchozí, tak se to řídí nastavením defaultu, ale já si řeknu, že bych tam chtěl mít třeba nějakou třeba fialovou barvu. Tak a uděláme si nový výkres. Dáme si řez 2, dám měřítko 1 ku 50, dám to do toho existujícího výkresu. Podíváme se opět na výsledek. Takže zde vidíte, že tím jsem dosáhnul, že to těleso, acis těleso, se zobrazuje tou fialovou barvou. Díky tomu, že jsem si vytvořil nový styl toho znázornění. Tak. A my budeme postupovat dál. Tentokrát už se budeme věnovat tomu znázornění a sice teda začneme s těmi betonovými prvky. Takže tady vidíme objekt modelu betonové prvky. Co jsou to ty betonové prvky? To zjistíme, když kliknu, když se dostanu jakoby hlouběji do struktury toho stylu objektu. Takže objekt modelu, který je nazván betonové prvky, se skládá z těchto objektů, typů objektů, to AC deska, AC základ a tak dále. Tím se rozumí objekty z aplikace Advanced Concrete, která je určená pro vlastně betonové, železobetonové konstrukce, vytváření výkresů, výstuže a tak dále. To znamená, pokud bychom do Advanced Steelu načetli model, 3D model z Advanced Concreteu, tak jsme schopni vlastně z něho udělat výkresy a tady právě je nastavení výkresových stylů, které se bude týkat těchto objektů z Advanced Concreteu. Ale já mám tady přidáno i vlastně, že to tady betonový nosník, betonová deska a tak dále, tak to jsou ty betonové objekty opět, které se vytváří pomocí těch funkcí Advanced Steelu. Tak, no a tady vlastně je určeno to znázornění, takže já si tady zase založím nové. Tak a my bychom chtěli nastavit šrafování vlastně v té rovině řezu. A to se nastavuje zde vlastně v tomto prvku plochy řezu zepředu. Teď vidíte, v tuto chvíli to šrafování je vypnuto. A zde mám tyto možnosti. Je tady v podstatě toto výchozí nastavení by se týkalo šrafování, které je dáno pomocí defaultů. Já si pustím Management Tools, dám defaulty. Tak tady je možnost nastavit si šrafovací vzor, například pro tu tuhle chvíli tady je nastaven ten šrafovací vzor Hypecat region. Ale my bychom si chtěli pro ty betonové prvky zadat vlastně nějaký jiný šrafovací vzor. Takže v tuto chvíli vlastně musím si přidat, já to ještě jednou zobrazím. Tady já potřebuji dostat, vlastně rozšířit si tento seznam. A to už neudělám takhle přímo, ale musím si rozšířit jednu tabulku. Tady vlastně jsem to
ukazoval. To znamená, já si musím rozšířit tuto tabulku Dead Hatch Settings. To udělám také pomocí Management Toolsu, pomocí editoru tabulek. Tak, ta databáze Astor Add In je v tomto editoru tabulek, pokud k tomu přistupuju přes to otevřít ODBC, tak to je tadyhle ta databáze Astor Current Add In. Když na ní kliknu, tak tady vidíme tabulky, které obsahuje tato databáze a já najdu tu tabulku Dead Hatch Settings. Tak a zde si přidám další řádku. Šesku. Nazvu to jako beton. Tak a zde zadám nějaký šrafovací vzor. Já jsem si řekl, že použiju šrafovací vzor ANSI 33. Nějaké výchozí měřítko. Úhel měnit nebudem. A zde případně můžeme nastavit i barvu toho šrafu. Pokud bychom tam dali minus 1, tak se to opět bude řídit nastavením defaultů. Pokud bych chtěl, aby to byla třeba nějaká taková šedivá barva, tak tam právě zrovna dám tu devítku. No a zde bych mohl změnit případně toho autora zase, aby bylo jasný, že jsem to třeba si dělal já, takže si tam prostě změním to z té původní hodnoty owner text na něco jiného. Tak, takže tím pádem to máme už vlastně rozšířeno, tu tabulku. Tak, tadyhle to zavřu a musím použít na teďka funkci aktualizovat výchozí hodnoty, což v podstatě znamená, že se provede znovu načtení databází, to znamená, že Advanced by měl teď už počítat s tou rozšířenou tabulkou, takže vrátím se zpátky do těch výkresových stylů a zde, jestli jsem to udělal dobře, tak vidíte, že mám tady novou tu řádku beton. Tak a to by vlastně mělo být všechno, takže teď už to pouze vlastně vyzkouším. Se to dám do existujícího výkresu. Tak. Tak a když se na to koukneme, tak tady vlastně už to vyštrafovaný máme, ale nemáme třeba vyštrafovaný ty základy. Ono vlastně, to šrafování bylo nastaveno pouze pro tu rovinu toho řezu a já udělám ještě jednou ještě tady udělám vlastně jednu věc. Za prvý nastavím to šrafování i pro ty acystělesa, takže to se vrátím ještě k těm acystělesům. Tak a tady v podstatě zadám taky ten beton. Tak a teďka, když budu dělat ten výkres, tak já tady zadám ty základy nebyly vyšrafované, protože těch 500 mm vlastně, to je ta rovina toho řezu. Vlastně ta rovina toho řezu, přední rovina řezu, to je vlastně těch 500 mm před tou rovinou toho souřadného systému. To znamená, když já tady dám 0, takže tím pádem ta řezná rovina bude přesně v té nule. Tak udělám ještě jednou.
Tak. A máme to tady vyšrfováno, to znamená, máme vyšrfovanou tu stěnu, máme vyšrfované ty základy, ale vidím, že se mi tady nešrfujou ty nosníky, takže provedeme ještě nějaké úpravy. Což bude nejspíše souviset s tím, jak je tady nastaven ten objekt, definován ten objekt toho modelu. Ono totiž tady je určitá, vlastně vidíte, ten objekt modelu je definován z několika prvků. Teď je otázka, proč se nám to tam nezměnilo. Já zkusím jednu věc, zkusím zvýšit prioritu nastavení těm betonovým prvkům. A dejme tomu, že to dám. Třeba tady pro to okolí. Tak a udělám to ještě jednou. Možná, že to bude stačit. Tady teda nezapomenu to udělat takto. Otevřu výkres. Ještě nic, takže ne, tady to máme. Tak, takže bylo to vlastně tou příčinou. Tam vlastně pravděpodobně vlastně ten nosník, betonový nosník, byl uvažován už nejspíš třeba jako ten hlavní díl, tudíž vlastně to tam ta priorita, nastavení hlavního dílu předtím mělo vyšší prioritu, tudíž tam nebylo to štrafování, takže když jsem zvýšil prioritu v tom nastavení těm bechtelových prvků, tak se to moje nastavení projevilo. Takže to je to, co jsem vlastně chtěl dneska ukázat, takže můžu si nastavit těm prvkům různé štrafovací vzory a tak dále. Takže to je pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou a naslyšenou u některého z dalších webinářů.